Čau, já jsem Adam a vidím vás u nového videa na novém kanále. Dneska budeme hrát War Thunder, jo. Začínám rovnou v prostředku bitvy, protože to je prostě úplně nejlepší. Mám tady FS 190, na tom 200 a jednu 250. Teda 450, ne 200, těsně vedle. No a celkem dodáváme. Já jsem v téhle bitvě toho ještě moc neudělal, tak třeba si nějak poštěstí. Nebo taky ne. A jinak to je pěkný letoun. Achtung! Haubenwurf! Jako mein Deutsch, das ist gut. Tak nějak. Myslím teda. Tak už nebudu climbovat. Trochu si zpomalím. Dám si klapky. Špatný mám klapky, ale tak nevadí. Bum. Tak a teď? Nikoho nevidím. O hele! Il-28 nebo co to je? Kde je? Toč to! Ne! Ne! No to ne. Tak beru tygra. Toho Leoncholínyho. No to asi netrefím. To už je daleko. Tak dělej už skončí, ať už můžu jít na další bitvu. Už tady už tady jakože nechci čekat. Co to je? SU9. GG. Let's go. Jakoby já jsem jakoby nic neudělal, ale tak nevadí, no. 2 asisty, tak not bad. Myslel jsem si, že udělám event, ale nebyl čas, no. To je škoda. Protože trochu jsem hrál, ale fakt jen malinko. Přepni se. Yes. Dneska bych to ještě mohl stihnout. Tenhle aspoň. Tady jsem trochu hrál, tady úplně malinko. Dneska bych to možná mohl hrát. Nebo dát event. Hele. Leopard 24. 2 AV. That's not bad, bro. Co to má za kanál? 408, 330. Not bad, I think. So. Tak, let's go. Tak. Co pak bude za mapu? Tahle ne. Tu ne. No tak kam půjdeme? Vezmeme si asi Tigra 2. A půjdeme sem. Nevím co jinýho. A s čím jít. Možná sem? S Jack Pantherem. Beru Ferdinandádu. Vodne Ferdinand je úplně na nic. Prostě jede jenom 30. Ukaž, kolik to má to. 50 koní. A 65 tun. Jsou nějaký 4 koně na tunu. To je nic moc. Taky to
taky to podle toho vypadá. Lenochu, jeď, dělej. Lenochu, prosím. Já šprdel, no. Švině. Sumu, nebo co to je? Jak se tam tak rychle dostal? To je sviňák. Ty vogo. Sumu. No to si dáš prdel. Přebíjej! Nabíječ motor chladit. Prvová nádrž. Sumula je kaput, nebo co to bylo? Ne, Bulldog. Teď. Je tam něco dalšího. Jak se tam ale tak rychle dostali? Něco tam ale slyším před náma. No, tam je ta Samua, nebo AMX-ko. X teda. A tady nějaká věc. Co to je, ale nevím. Tak to jako. Jen jsem jí škrábl. To. Lak. Ale tady něco bylo, ne? Máš to? Čekáš prdel. Panzergranate geladen. Jau, můj záběr. Jsem kaput. Co? Jakoby GG, no. A? Já ještě žiju. Ne. Proč? Proč M50? Proč? Ale hele, můžu lítat. Asi univerzální. Nechám to takhle. Jo. Letíme. Ale tak dělej. No, není to stíhačka, no. Jakoby trochu to glitchuje, no. Tohle stát počící věc. Na vrtuli. Jakoby jen trošku, ale glitchuje to, no. Koukám, nic nevidím. Žádného oponenta. Ani našeho žádného. Ale hele, mouse. Jasný. To je prostě... Musíme na nepřítele víc zatlačit, vítězí! Já jdu. Trochu dolů. Dobrý. Pouštím plyn. Budu dělat, že jsem to neviděl. Tak. Tam co vidím něco. Tak, let's go. Bacha, to netrefí.
Nevím, co to tamhle je za blbost. Tam jsou dva? No, jenom zásahy, ale nevadí. No jasný. Dankeš. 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 Ne, jde se tam vzal ten vulkán. Ne, proč vulkán? Proč to udělal vulkán? Proč to udělal? Ne. Ne. No to snad ne. No nic no. Už to tam šutí ten vulkán. To je na 7 vulkán, ne? Jakože mám uptier o 1 berko. Tak to je jako super, no. Co to je? Berketa asi, ne? Tam má 3 tisícovky berketa. Takže nichts so gut jako. Jako... Tiger jednička jela, to moc nejede. To bylo brzo. To bylo brzo. To bylo brzo, Adame. Slavám se berketa. Tu už asi netrefím, jakoby no. Kdybych ji nalákal na mě špatným aimem, tak jí tam face zničí. Super, střelil jsem do střechy, no. Taky dobrý jako, no. Pak to bylo těsný. Ty vole. Jsou najťáci nějaký tady. Bych chtělo něco, co má větší bomby. Pumy teda. Protože jako silnější, těžší. Protože to tyhle ty prodlavky, co mám tady úplně na nic. Uhni, VKčko, nebo co to je? Panterasy. Ne, Somua, nebo nějaký AMX. Oh shit. Helketa. Tak jako držím jenom Včko, ale tak ještě dobrý. Good. Super Pershing. Boom. No tam nic nevidím. Jakoby jsem tam bokem, ale tak nevadí, jo. Co teď? Kam pojdu? Kam jet spíš? U toho mlejna nikdo není. Takže good. Tamhle T34 nebo co to je? Boom! Musím zaklepat. Ne.
Dankéš. Smouknu se tady. Dobrý. Díky za pomoc. Ferdinande. Tak snad tady jako neuvíznu. Pozor, na mapě. No. No, jeď. Good. Dobrý. Tak co? Bra. Yes. 3 killy, 3 asisty. Já jsem spokojen. No, krásný. 20 000. Úplně libovka. Vem si hasící přístroj. Já tam nic nemám na tom mousovi. Kolik on stojí? 538. Tak, let's go, jdeme ještě jednu asi. No, tak to bude... Tohle to sem. Tiger 2. To je 50. To je úplně small. Jakože small, takhle. Ne small, ale small, small. Jakoby tahle mapa je celkem malá, no. A je to celkem dost znát, že je menší. No jo, no. Brrrr. Russian main. Dankesch. Máme si F109, M109. Na tu už asi neuvidím. Tam mám si Pershing. Od toho já jako nemám zájem, no. Pěkná střela, ale. Jako pěkná střela. Spojenecké síly obsadily zónu. Nebo zkusím tu zápalnou. To je zápalná, to je taky zápal. 500. 110. Kolik tam je TNT? To mi vlastně neřeknete, co? To zkusím. Třeba bude dobrá zápalná puma. On to někdo používá, ty zápalný. Vypadá to, že tady není žádná konkurence. Já půjdu si tam na tamhle soborce. A tak tady je konkurence. Vedeme!
furt na ní musím mít oči. A vědět, kde je. Jinak jsem prostě hned mrtvý, jako no. To bylo úplně na nic. Tankeš. To bylo tak na nic. Schos. Ty vole, mám jako styč se prostě. GG no. GG. Jak dlouho to ještě bude? Budou slevy na to. Kolik mě s tím stát 15 000? Hodně. To by stalo 2000. 5000 to. No, nevím. Hele? Hele? No jo. No jo. Ještě kousek. Tak panzera půjdeme sem. Jakoby tohle, ta munice je celkem špatná na ty nahnutý plochy. Pancíře teda. Brumbár. To je taková parodie Sturmtigra. Tak jsem to nikam nevede, no. Dobrý, no. Počkej, kde jsem to byl vždycky? U Ačka, a ne u Cčka. Whatever. Let me cook. Let me cook. Správně. Já už chci jak Tigra. Já už chci dílo z Mauze. A ne KVK 40. Tak a teď jenom doufat. Šneku, prosím. Šneku. Ať mě nikdo nestrefí. Netrefí, nevím. Šneku, prosím. Šneku. Šneku, chraň mě. Dal jsem ti už 2500. Šneku, chraň mě. Šneku, prosím. Šneku, prosím. Funguj, Šneku? Děkuju, Šneku, děkuju. Hodnej Šnek. Moc něco je, ne? Cípně stromé. Stromé chcípni. Jasně, se nedá zničit schválně. Hej, Wi-Fi no. No. Už něco vidím. Tamhle by vlastně měl jezdit, ne? Jas! Něco vidím. Ale teď sem už nic nepojede. Tak na Ačko objedu. Ačko bych mohl objet. Takhle jako. Hej, Snakesové.
Tamhle je. Tamhle je. Co si děláš prdel? No to snad ne. Jako vážně. Vždyť to je papír. Však to je papírový jak letadílko. No to snad ne. To je prostě šnek. Ty vole. To je v prdeli. Hluboko v prdeli to je. Ale jako hodně hluboko. ISUčko. To už skoro mám. Panzergranate geladen. Nepřátelské síly obsadili zónu. Tigr AA. Ani hovno. Nepřátelské síly obsadili zónu. Co vidíš, Isučko? Co vidíš? What do you see in the sky? Let him cook. To rychle neuděláme. Nepřítel zvítězí. Oni budou tamhle zlazí bez tak, tamhle takové. To je úplně jasný. Oh no, PI8, ne? Co dělá ten borec? Sky Shark, nebo co to tam je? Kamo, jak se tam dostal? Nebo jinak, co tam dělá? Jako, vážně. Vážně. No nic, no tak já. Pro dnešní video to je vše a čau.